Jede to tak. Ať tam seš ale taky, jo? Měli bychom být stejně nakloněni dopředu, nebo stejně vzadu. To si vyber, jak ti to je. Takhle. Takhle vzadu? Takhle Já by jsem byla vepředu. Takhle jsme vepředu. Jo? Šlo by? Takže čus. Ještě jednou, prosím. Čus. Čau. Zdar. Ahoj. Ještě jednou, jo? Mhm. Čus. Čus. My jsme Projekt Lore, vítej na našem kanálu. Náš kanál, jak si můžeš všimnout, když na něj půjdeš, tak vlastně se momentálně zaměřuje na rap, na muziku, ale taky děláme prakticky videa, včetně vizuálu na různý známý světy, který máme rádi. Máme je načtený, najetý a snažíme se dodržet striktně lore, přičemž tomu dáme nějakou uměleckou formu, zkompletujeme to dohromady, včetně té animace a pošleme to ven. Určitě tam skoč, jsou tam 3 zajímavý hlavní videa momentálně a pak spoustu shortů z těch videí, pokud by si nechtěl ztrácet čas. Nicméně dneska tu kvůli tomu nejsme. Jsme tu kvůli tomu, aby jsme se ti představili, ukázali v plný kráse, v plný palbě a taky dali pořádný rap trénink, o kterým ti tady řekne můj bráška. Dneska teda jdeme dělat rap trénink v rapu ve formě freestyle. To je, že si vybereme náhodně beat na druhém telefonu, normálně na YouTube. Když tak toho beatmakera, od kterého si pustíme ten beat, tak dáme do popisu. Děkujeme, že se můžeme takhle půjčit. Taky budeme říkat náhodné věty, náhodné bary, dávat, aby se to rýmovalo, aby to bylo prostě v souladu spolu, nevím, jak to úplně popsat, prostě v symbioze. A doufám, že to půjde, i když může se stát, že se tam udělá nějaká bota, nějaká chybička, ale to se asi bude stávat, protože jsme zatím začátečníci, ale baví nás to a to je hlavní. Yes. Hlavně teda poprosíme předem o nějakou kritiku, reakce, komenty, palce, odběry. Všechno pomůže, ale hlavně se můžeme zlepšovat, i když to bude nějaká třeba konstruktivní kritika, co má hlavu a patu, bude to úplně best. Moc krát předem děkujeme, zkuste to cítit s náma, budeme se snad i bavit. Důležitý je, že prostě vyberu nějaký beat na YouTube, jak říkala dcera, a snad to nebude trvat dlouho. Hodím něco, co má kolem 3 minut, nějaký boom-bapový style, něco už tady máme, takže Dan Morze, pak to hodím všechno do popisu, je to náhodný beatmaker, Inspekta Morze se jmenuje, nemám zaplacený premium, šetřím na tábor pro dceru, tak snad mi to odpustíte. Jo! Ej, můžeme se do toho pěkně v klidu vložit, neboť jsem se rozhodl ten okamžik prožít se svou dcerou B. Můžeme na to vletět jako ptáci, milujeme tuhle práci, právě proto budu hrát si. Vyletíme jako ptáci do vzduchu, do nebe, do oblak. Vyletím tam stejně tak třeba jako drak šmak. Nebudu se zastavovat, není třeba se bát, si s tím jednoduše dneska hrát. V klidu, pěkně, krásně, tvořím básně, dokud nerozedřu do krve ty svoje dásně. Nebudu bát se ničeho, ani ve tmě, to světlo ve mně, právě proto kráčím. Dál, nezastavuju se, ale u toho válem ten vál jako kuličku hovni vál. Jo, mám to ráda, takže paráda, stále dobrá nálada. Koruna na hlavu, já se cítím být jak král, občas jako kár, to je jedno, tak jako tak budu chtít povstat, nenechat věci naopak, moci čarovat jak mák, čary máry, abrakadabra, abada, kedavra, zlomím hůl na půl všem těm kritikům, co by mi chtěli narušit moji auru, expecto patronum. No teď jsem to pomotala, a co jako? Dáme prostě na to hned druhý kouzlo, stále dál pokračujeme, jsme totiž čarodějové, mágové, dáváme do toho rapu hodně svojí energie, aby se nám vracela ta magie. Ať je to kouzelný, čarovný, jak vánice o Vánocích, dálnice v noci, chci vědět, že mám to v moci, i v nemoci, i ve zdraví, jsem jeden z těch fucking elitě zdraví, jsme sví a tak to má být, hodlám se napojit na ten beat jako stádo koní u vody, do pohody žádný náhody a nehody.
Ne, nechceme žádný ztráty, žádný krize. V hlavě totiž máme něco, co chceme dokázat, prostě nějaký vize, ale k tomu používá se nějaká fantazie, takže já si v pohodě, cítím se stále skvěle. Po dohodě, že to zvládneme s úsměvem na hubě, chápeš to, smeteme ze stolu to jak bouře, nabitej jsem, takže v pohodě. Jak jsem řekl, můžem odvázat ty koně, vypustit ty lodě, i kdyby to mělo být ještě těžší, složitější, labirint bez oken, bez dveří, můžu projít. Tak když tak udělám prostě díru dost, já bych viděla na ten krásný svět, o tom světě můžu dát klidně více vět. Jo, být jak včela, jako medvěd, co má rád med. Miluju rap jak medvěd med, jak zedník zeď, jak cigán měď, jak rom svobodu, takže právě proto jedu si to na pohodu, nebudu klopit hlavu v tomhle stavu, bych se mohl ztratit v jakýmkoliv davu, mám v právu stejně jako ty, vydobít si vlastní slávu, dát si po tomhletom session klidně v klidu krávu, teda krávu ne, ale trávu zelenou a tak to je. A já si dám třeba vodu. A na to něco třeba dobrýho, skočím si do obchodu. Jo, úplně na pohodu, vemu pantofle na nohy a jdu si, někdo mě nezastaví, pokud někdo se mě zeptá, tak mu odpovím. Žádný stresy, depresi, vykopnu to lehce, jako bych si hrál s míčem, jako Messi. OK, tak to je tak nějak vše. Dost chyb, ale to je úplně jedno. O co tady jde? Je to první session, druhý bude lepší, třetí bude lepší, nakonec budeme rapoví mistři a to jsem si celkem jistý. Čili zůstaňte s námi od začátku a buďte real. Děkujeme moc krát za vaši pozornost. Krásný den. Peace. Taky zdravím. Tak čau. Pa!